Nazdari, já jsem Jack a vítám vás u této mé informačky, že vlastně budu natáčet různé videa, různé hry, teď na Minecraft serveru, Friendscraft, kde tady je hodně hezký, no tady jsem nikdy nebyl. Tamhle mají plugin na nějaké věci, tamhle jsou pravidla, pak tamhle pravidla, VIPčko, tam vzadu je warpy a tam vedle ještě tak něco, nevím. Tenhle server je celkem dobrý, už jsem na něm nějakou dobu hrál. Mají tady mob trapku, mají tady farmu, že si můžete chodit na zvířata, ale mají to lomeno jídlo, myslím. A mají tady trochu omezený počet hráčů. Mají to jenom pro 15, protože ten server se teprve rozjíždí. FC, Friendscraft. Teď myslím, že tady je i admin, když se podívám. Nevidím ho. Tady, takže to je hlavní admin, to je něco, to je Knife, který na tomto serveru taky hodně natáčel, a to je Cubinka, kterou určitě taky znáte. Tady jsou různý, tady jsou sleby, tady uhlí, tady by měl být melon, tady budou sleby, tady je dřevo, tím pádem tady budou, briky, a tady bude Yilm, což je trochu blbě udělaný. Tenhle server je fakt dobrý, mně se líbí, tady je dokonce obchodák, jak jste mohli vidět v hlavním videu od Knifea, Darkur na YouTube, a normálně se jmenuje Dark Knight. Tady je Mekáč, nějaký, tady bude diskotéka, jak já vím. A tamhle je mob arena. A pak tady je ještě nějaká arena, do které mi to před chvilkou partlo. Jinak budu natáčet hodně her, budu natáčet Minecraft, budu natáčet ne Left 4 Dead, teďkom dívejte, teďkom napsalo, že Arena 1, no, tam jsem byl taky. Ale pak jsem odešel, protože jsem neměl žádný meč ani brnění a nechtěl jsem o to přijít. Jo, to jsem to chtěl říct. Jo, že budu natáčet Minecraft, budu natáčet World of Tanks s kamarádama, budu natáčet i, když si vzpomenu to jméno, a to je jedno, já vám to napíšu dolů do popisku videa. Dávám tam i ipku tohle serveru a dávám tam i můj Skype, možná, uvidíme. Jasně, dám ho tam. A já se s vámi pro dnešek loučím a doufám, že se vám video líbilo. Čau.